Tereza Kasalová z Nymburských Důvodů. Na druhém místě se umístila Viktorie Olixová ze Stelany Víčov. Nyní poprosím fanfáru pro vítěze. Na prvním místě této kategorie se umístila Veronika Kohoutová. Výhercům gratulujeme a posouváme se k vyhlášení další kategorie. Kategorie Baton juniorky duo a trio, kde se na třetím místě umístila Jitka Břevská a Andrea Klosová. Slovka Nemesis. Druhé místo v této kategorii získala Natálie Tichá a Marie Kušelovná ze Stelany Víčov. A nyní poprosíme fanfáru pro vítěze. První místo v kategorii Baton juniorky duo a trio získává Veronika Kohoutová a Tereza Kasalová z Nymburk. Medaile jsou předány a proto se přesuneme k další kategorii. Tou kategorií budou Baton seniorky solo, kde se